proto si myslím, že bych byl pro vaši firmu přínosem. Dobře, děkuji. Máte na nás ještě nějaké otázky? No vlastně ano. Rád bych se zeptal, jak vlastně firma Axial vznikla. To je ale na další povídání, to si můžete najít na našich stránkách. A opravdu byste neměl chviličku pro zvědavého zaměstnance? Tak, zaměstnanec ještě nejste, ale je pravda, že bych chvilku měl. Ale musíte si uvědomit, že to není jednoduchý příběh. Píše se rok 1980. Nad Prahou vlaje československá a sovětská vlajka, Gustáv Husák je prezidentem, průměrná mzda činí 2656 korun a v hlavním městě, kde probíhá Spartakiáda, se na základní škole spolu učí číst a psát i Renata a Kristýna. O pár let později se vedle sebe usadí na Gimplu a nerozloučí se ani na právnické fakultě Univerzity Karlovy. Teď jsme v roce 1994. Prezidentem je Václav Havel a v Praze se ještě parkuje zadarmo. Na český trh se dostávají první nadnárodní korporace, které potřebují pracovníky. Na jejich zprostředkování stačí pouze živnostenské oprávnění. Já si pamatuju úplně ten první moment, když s tím nápadem vlastně jsme se sešli na kafe. No to začalo, jestli budou zprostředkovávat hostesky nebo sekretářky. Vůbec jít do toho podnikání. Myslím, že jsme vybrali dobře, no. A tak v dubnu zakládají kamarádky firmu, lépe řečeno sdružení dvou fyzických osob podnikajících pod společným jménem Axial. Jo, ale zase jsme se udrželi tu první písmenku v abecedě, kvůli tomu jsme vlastně byli Axial, aby jsme byli první ve zlatých stránkách. No, první nebyli, že jsme měli druhý, to jsme dotáhli. Na pražských Vinohradech se z bytu Renaty stává kancelář, kde firma nabízí studenty a studentky na krátkodobou výpomoc. Po roce práce si děvčata pronajímají první opravdové kanceláře a na to v roce 1996 navazuje založení SRO. To jsme byli najednou velká firma, to se nám hrozně líbilo. Jsme už neměli ty perský koberce jako v tom bytě a sami jsme si položili spolu koberec. O rok později se otevírá pobočka v Brně. S tím přicházejí i noví klienti a pracovníci a také první náraz. Co se stalo? A tak? Teď se vůbec nedokážu uvědomit, jak to bylo. Počkejte, něco zkusím. Ne, nemusíte. Ne, počkejte, už jste mi to vysvětlil dost, nemusíte. Slyšíme se? Ahoj, Kristýno. Dobrý den. Omlouvám se za vyrušení, ale zrovna tady řešíme historii naší firmy. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli bys nám neřekla něco o těch brněnských trzích. Jo, to byla taková naše první velká negativní zkušenost, kdy jsme vlastně naletěli podvodníkům, kteří si od nás objednali brigádníky na vánoční trhy. Dneska s odstupem času už tomu s úsměvem říkáme, že to bylo naše první školení za milion. Naučilo nás to opatrnosti. Pobočka v Brně to přežila a dál funguje. S novým tisíciletím přichází spousta novinek, jako jsou e-maily, mobilní telefony Nokia a Motorola, vznikají webové stránky. No tak jasně, tomu jsme věnovali velkou pozornost. My jsme byli vlastně jedni, jako bych řekla, mezi prvníma, co měli webovky. My jsme byli docela takový pokrokoví, jo? Tak jsme tu odhadli. Na trh vstupují první obchodní řetězce a se všemi významnými navazuje Axial spolupráci. To byl hrozný bzukot, jako to bylo, já bych řekla, i nejnáročnější období v historii Axialu. Musím říct, že jsem docela ráda, že tohle to už nemáme, protože to byly fakt hrozný nervy. To bylo do druhého dne 50 lidí a ty lidi nechodili. Jsme vlastně byli postaveni na tom, že když někde vypadne jeden člověk, tak by prostě do hodiny. Ale prostě okamžitě toho člověka vyměníme, nahradíme. Firma tak vstupuje do svého největšího interního boomu a dosahuje počtu 40 zaměstnanců. Ne, 50 nás tenkrát bylo. 50? Opravdu neměl jsem tušení, že vás bylo tolik? To byl takový velký rozmach, protože jsme hodně dodávali lidi do obchodních řetězců, takže to byl opravdu personální boom. A potom přišel baby boom. My jsme vlastně od roku 2001 trošku změnili svůj život, protože se začaly rodit děti. V roce 2003 se dokonce 2 děti narodily v horizontu 12 hodin od sebe. Tak to jste opravdu propojené. A řekni nám prosím tě, jak to bylo dál. A v roce 2004 přišla novela zákona o zaměstnanosti. Obrovsky se změnila legislativa, zavedl se pojem agenturní zaměstnávání a my jsme museli kompletně změnit procesy a systém zapůjčování pracovníků. A teď my jsme do toho měli ty miminka úplný,
Takže Takhle nechtěli tolik chodit do práce. Takže my jsme chtěli trošku povolit a teď a to bylo trošku strach. Od krátkodobé výpomoci jsme se přesunuli na dlouhodobé projekty, vyhledání zaměstnanců a vedení mezd. V té době přicházejí mnohé nabídky na prodej firmy. Bylo 4 Angličani s těma kuframa A my jsme vlastně, tím, že jsme tu firmu fakticky prodat nechtěli, tak jsme na ně nebyli ani dostatečně. jsme tak promležili, že se už nikdy neukázali. Ale firmu prodat nechceme, ačkoliv připravenost zahraničních partnerů je obdivuhodná. A potom jste založili Familiátu. To bylo v roce 2009, že? Ta vznikla vlastně spontánně. Je to služba, kdy dodáváme pracovníky do rodin a do domácností. Familiátka je taková naše třešnička na dortu. Ale já už musím běžet. Tak zatím, ahoj. Tak bohužel to tady budeme muset ukončit. Ozvu se vám do konce týdne s výsledkem pohovoru. Počkejte, jak to pokračovalo? Tak myslím, že tady mám někoho, kdo by vám to mohl dovyprávět. Momentík. Ahoj. Zrovna tady řešíme historii firmy. Mohl bys nám říct, jak to bylo po roce 2010? OK, pojďte mi pomoct. Ahoj. Přibližně v roce 2010 jsme přešli od Excelu na sofistikovanější celofiremní software, který nám pomohl modernizovat procesy, ulehčit práci. Bez toho systému by to dneska už nešlo. Přibylo výkazů, potvrzení, evidencí a povinností. Tohle oddělení stále roste. Jaký jste kolektiv? Kolektiv jsme skvělí, ale trochu genderově nevyvážený. Vždycky říkáme Markovi chlapa, naň mi chlapa. No. A vlastně máme novou kolegyni potom. Aktuálně jsme ve společnosti 3 a maximálně nás bylo 5. Složení Axialu je velice stabilní. Čtvrtina zaměstnanců je ve firmě přes 20 let, čtvrtina přes 10, čtvrtina přes 5 let a poslední čtvrtina je věkově mladší než samotná existence firmy. Covidový zlom po roce 2020 přináší průchod do prostředí online. Přes technické vymoženosti se zachovává firma lidský přístup. To poznáte, jak se člověk dívá do očí, jak stiskne ruku, jaký má držení těla. Poznáte strašně moc o tom člověku. Jednání a pohovory přes počítač jsou dobrým pomocníkem na první kontakt, ale nenahradila osobní setkání. A tak si zpátky. Ahoj, kam jste se až dostali? Teď už máme po covidu. No, tak to už jste skoro v současnosti. To jo, ale když vás tady tak pěkně máme, možná byste nám to mohli pěkně shrnout? Jako ono je toho fakt strašně moc, protože ta doba je dlouhá. Já si myslím, že je hodně se jedná opravdu o rodinu, firmu v pravém slova smyslu. My jsme měli vlastně strašný štěstí. Na tu dobu, protože 90. byly jako stvořené pro podnikání a hlavně nás to strašně bavilo. My prostě pracujeme jako tým. Ať už jsme cokoliv dělali, tak jsme se snažili, aby to bylo nejlíp, jak to jde. Jsou to lidi, kteří jsou tady fajn, práce, která člověka baví. A nepochybně to, že spolu držíme. Takže asi tak. Jako já se Radky milím, že máš. A tebe taky. Za 30 let se toho změnilo spousta. Prezidentem je dnes Petr Pavel, nad Pražským hradem vlaje vlajka česká a evropská, domy i pole zdobí solární panely, průměrná výplata je 43 967 korun, kontakty se předávají QR kódem. Axial se přizpůsobuje době. Jeho flexibilita je ostatně od počátku velkou konkurenční výhodou. Ty jo, moc krát vám děkuju. Nečekal jsem, že ta odpověď bude takhle detailní. To víte, baví nás o tom mluvit. Tak jo, ozvu se do konce týdne a přeji vám hezký zbytek dne. Taky. Nashledanou. Shledanou. Víte, jenom jsem chtěl říct, že bych o to místo moc stál. Dobře, děkujeme. Naschle. Naschle. Díky. Dnes je tomu 30 let, Je duben 2024. co byla firma Axial založena. Od té doby jsme našli práci tisícům a tisícům lidem. A pomohli najít zaměstnance a brigádníky stovkám nebo tisícům firem. Hodně se toho od té doby změnilo, kdy jsme hledali práce pro kamarádky jenom.
až po firmu, jakou jsme dnes. Ale co se nezměnilo, jsou naše hodnoty. Je to přístup k lidem a je to perfektně odvedená práce. Proto nechte nás pracovat za vás a na vás